Ne, to paní říkám, Miranda z... Ne, paní Mirandu ne. Miranda jakože je práva, Miranda. To se říká jako při začení. Tak Miranda má právo. Má právo jako každá Miranda Minja. Pardon. No ne, tak myslím... Tak myslíte jako práva normálně říkat vždycky, ty máš právo nevypovídat? No, no, tyhle práva. No tak řeknu práva. No však to jsou práce. Ne, vy právo říkat něco jako vaše žena Miranda, sorry. Já jsem říkal Miranda práva. No tak se Mirandu, já neznat paní Mirandu. No, já jsem byl policista, mi říkat, máš právo nevypoví. Dobrý. Máš právo na advokát. Víš? Máš právo na telefon? Víš? Co? Dobrý? Máte nějaký papíry o své kondičce, nebo... Co ty je do moje kundiska? Ne, kundička. Tak dejte 10 kliků a uvidíme. Co? Zaklikujte nám tady. Zakliku? 10 kliků. No. Tak si dělej kliky! Pomoc! Uvidíme vaši kondičku. Nevadí, srta. Kurava. Jo, nemám to, dobře. Dobrý. Tohle je vysílačka auto. Dobrý. Jo. Máte tam i megafon a... Tamhle ten... Policie! No, jo. Dobrý! Já jsem policista! Kurva kasi! Všichni jste zaselí! Dobrý. Dobrý, já povozu. Mm-hmm. A co vy, jsou doma, jsou vaši, co žena, co žena? Dobrý, ale můžete jakoby nedržet ten megafon, ne? Co, a pardon, jak reper? Já za poměr. Jo, pojď. Pardon. Já musím říct, že jsi jako slyšet, tak žena, jo. No, určitě, třeba ze si doma potají. Já jsem říkal negativná, kde se serva. Ale říkám negativní, no tak... Tak se... Pak prostě jsem musel, jsem tam mohl mlátit pán, co měl tam blbě. No a proč bychom ho mlátili? Tak se odreagovat, dobrý. Co to je rýži a mazají buksu? Nezeru rýži, kdyby jsi měl soju. Soju nemám, ale rýži... A poslouchej, kdyby jsi nechtěl pumpiska na sánky a sehnat... Třeba hřebiky ve vaně, ve spreji, promiň jsem spread. A kdyby si chtěl se třeba, máme mezery do zebřík. Slyšíš? Hej, slyším. No, já už to slyšel. No, mezera do zebřík. Jednu nechám, jednu koupíš a druhou dát mezeru zadarmo. Mezeru do žebříku a no. Proč jako třeba pumpičku na sáňky, tyhle, to je... Nemají, to nemají. Dobrý zboží, moderní. Tyva, a proč mi tady nabízíte něco? No moderní. Ježiš. Oh, kuru. Jeďte, se dejte. Píšu. Co skrater? Kdybyste chtěl někdy zarozit jako tramvaj tady v město. Koho? Tramvaj, taková věc, takový autobus na elektrika, víte? Jo, tramvaj? No, na kolejích to jezdí taková železná kolej. Tak, tady je metro, pane. Dobrý, tak mám dobrý nový pneumatika na metro. Cože? Letní, no dobrý, neklouze. Pardon? Pan Kuska, poskej. Posem já ti dát mastička na kase. Pardon. Dobrý kasli dál, dobrý, ukaz mazlený. Ukaz mazlený zelený, nebo dobrý. Mám vám ukázat? No ukaz mi, já ti pom... Ukaz. Já nesnasil za barán. Hej, kukaček tady, vole, čoblouku. Si hnes, tak já se tříret a rozcíret parice. Dobrý. Máte právo na paradu, kde budu co jdem.
pokud se nemůžete dovolit, máte právo na pití lékař. Ani hnou! Dvouminutový lékař, dvouminutový monitorní telefon, zvěřte si právě. Aha. Děkujem. Dobrý korega, kereju. Hni se a se ti udám díru do hlavy. Slyšíš? Však než jak oni dovolím, to já odtáhnu to auto. Já ho vezmu. Poskej, zveme. Mě tesí, já jsem kole tak asi sebe Romana Saku. Tesí mě. No, dobrý den, no, já jsem prezident. Máte divná jméno. Bohatej nejsem. Nejsem zbohatý. Já kdyby si chtěl, já mám jste pořád karamek. Kdyby jsi chtěl třeba hřebík ve svém praji. Já vám pane ne... Hřebík ve svém praji, nevíš co je z praji, nebo... Nebo mám... No, dobrý, nebo mezera do zebřík. Pane, já už... A nebo ne, pumpička na sánky. No, pumpička na sánky, moderní, automatická. Pumpička na sánky. No, dobrá věc, moc. To je. Pumpička na sánky, normálně, napumpuje si sánky. A jak si můžu na... Pane, kdo vás nabíral? Prosím, no, stará nabírala na veser, pros? Ne, kdo vás jako nabíral sem jako na policii? Máte udělaný psychotesty, prosím? Ochranu. Mám tady, že v ochranku 4 nebo kolik, nebo co? Já myslel, pro 7. Víš? Na pero! Per. Víš? Já propisku nemám. Ne, ochrana, víš? Gumisky! A to ne... Ty už neposebuješ, víš? Ty už nesukáš, víš? Dobrý, no, který se si říká dobrý, starý, nefunkční, no, zvadlej. Taky máš na půl sestavy, furt. Pozor, vy upadnout a... Nestrká! Jsi stekreter. A mě nikdy nepověst. Zase ty vole. Prder. A se tam sekají ty kalhoty ty vole. To hasek nějaký. Papír i to sitičák. Musíš mít pasy. A musíš, u nás jsme říkat, jestli Rixa má dobré cvičky. No u nás jezdí ty Rixa, to je taková pan a nosí za sebou kocár, víš? No a ty svině nám vždycky proběhla... Ne oni, ta Rixa proběhla vždycky na červená. No. Jo. A pořád jste nám neřekl, co je ten trafik stůl. To je, prosím, kontrola v autě, že jo? No. Normálně. Je to jiný číslo a nikdo ho zatím nemá. Dobrý. A mě nedáš? Víte, co vám dal na penízky, nebo co chcete za to mě? To je sachno. Dobrý. No to jste pas, já nemám jídlo, se voda, nemám kde bydlet, jste furt, víš? No. Já jsem prder. Jídlo? Ani nemám, telefon nemám, víš? Si nekoupíte telefon, pane? Nejsou penise. Já proto šel k policii, pas tady prej dobré peníz, i když nic neděláš, víš? Peníz? Aha, a to vám řekl kdo, tady tohle? Tady šerif. Já jsem to neříkal. Říkal, co? Nejdu. Jak nejdete? Jdi do prdere. Jo, aha. Posloch, vy si jaký ptasy neumí lítat? Prosím? Jaký ptasy, pták, jaká neumí lítat? Mezi nohami. Ne, to je mrtvý. Dobrý lít. Dobrý lít. Je to povedal. A vy si jak dělá ten, jak říct, had, víš, jak je... Had, který je vtipnej, jako úplně jako fakt vtipnej had. No. Tak dělá ha. To dobrý, víš? To sikala moje paní. Můžem se pýtať? Sestav si. Bermudský trojúhelník, víš kde? Tyve, no. Tak on býval kdysi bermudský stvrz, víš? No. No, protože Chuck Norris ukop roh jeden. Bro,
to je tak blbý, že to je prostě vtipný. No dobrý, a představ si, že když on Marej v dětství, víš, nikdy nepochcel poster, víš? Proč? No protože poster se ze strachu pochcela sama. To je pinko, bravo. To je dobrý. Víš, proč Chuck Norris doma neuklíze? Protože spí na bát překročit práh jeho dům, víš? No, a víš o tom, že Chuck Norris, on fakt jako krter a on dokázat vypít vodu na ex z kohoutka, víš? Ty pičo, to jsou pičoviny. To máš odkaz nějaký Wikipedie nebo... Ne, to u nás strašně frce týden pozad, moc krásnej. On tam vtipne, ty vole, víš, jaký pták nevítá ten, který je mrtvej, ty vole. Dobrý, vy? Ty vole. Je dost drsný, no. Dobrý. To jsou ty Lidl vietnamský vtipy. Zvíře zasíná na D. Debil. Počkej, ne. To ne, se ne, stý, ne. Já myslím zvíře. Mesti to. Dykobra. Zvířačina. Dykobra, ne. D. Jo? No, normálně dvě kachny. Dvě. Cože, to se nějak nepochopil teďka. Dvě kachny, vole. No na D, zvíře, dvě kachny. Co zesíš? Aha. To je celý, to má jako hloubku, šířku a délku, že jo? Ty vole. Ty pičo. Já mám dost. Dobrý. Kdy to má začít tady ten meeting? No, až přijde. Hele, a myslíš, že Chuck Norris sel na detektor lež? Jestli si myslím, že na detektor leží? No Chuck Norris šel na detektor, víš, a no, ten detektor, no ten detektor, detektor všechno přiznal. Poslíš, a víš jak no. Dopad detektor zjistil Chuck Norris? No nevím, poslouchám. Ten detektor se na všechno přiznal, víš? To je taky dobrý. A představ si, že Chuck Norris normálně skákat z letadlo a neotevřel se parak, víš? No, tak Chuck Norris druhý den sel reklamovat, víš? To jsou vtipy, pecka, boj. No, a seba víš o tom, že Chuck Norris se ztratit v hluboká les? No. Si jednou ztratit, víš? No a ten les už nikdy nikdo nevidět, víš? Epičovina. No. No posled, prostě Chuck Norris už 10 let po smrti, víš? Mrtvej už. Víš? Ale ta smrt se mu to neodvázila zjít ještě furt, víš? Čeká. 8 minut. Seba poslouchej, Chuck Norris umí normálně dohnat z meska na hovor. Ty máš spinová držka, víš? To jsou kotlety. Proč máš maso na ksich? Myslíte? Vím. Víte? Jo. Vím. Super. Všetku nesetím, ale bude to kokot. Nebo půjdu do piče. Dobrý. A schle. Malinko by to dostalo. Trošku. Já jako seba, když už jídlo, tak Chuck Norris uměl se strohanka udělat rohlík. Víš? Víš o tom, že Chuck Norris vůbec nesce kniha? Žádná? Kniha čte ho, ne. Co? Ne, on zírá tak dlouho, až oni všechno řeknou. Píčo. A seba, víš co dokázal Chuck Norris, ten krater? Normálně z Windows vymazal kos? Já mám dost, kurva. Já. Dobrý. Ty píče jsou píčoviny, ty vole. Já za to neboh, já sam muset. Víš, já úkor dostat od moja ver... A víš o tom seba, ty Sasku, že Chuck Norris se narodil v domě, který sám postavil? Buď tu nás děkuji za byty. Já jsem rád, že to je takhle interaktivní s váma, to je prostě pecka, tyhle. Povinko, dělej Filip Franco.
Dobrý. Když potom ze Sack Norris utopil kapra ve vody? Můžu zapytat? Ne, třeba Sack Norris byl na výlet v Praha, víš? A chtěl s taxikem jet, víš, jako projet, no a tak se, taxametr se, tak se sral, se mu vrátil 8 tisíc, což ty. Poslíš, víš o tom, že když bubák jde spát, víš? Bubák, každý veser se kouká pod postel, víš? Bubák, jestli tam není Sack Norris, víš? No a navíc Sack Norris je jediný, který dokázal uskrtit T-Rex. Co je? Dobrý den. Sobrej. Šel by se mnou jdu na patrolu. Na co? To je nějaká knajpa tady. Da, můžem zachlastat. No. Víte o tom, pare, že Sack Norris dokáže sníst polívku vidliskou? Vyberte někoho na patrolu. Sítkem. Neme, pane Stavba, můžeme jít spolu na hlídku? No, poměrně. Umí Sack Norris jste? Umí normálně udělat kružnice pravítkem. Víš? Kružnice pravítkem. No, dokáže. Sikovnej. To už je nejlepší, že jo? Ale a představ si, že když měla smrtka, víš, jako smrt, dojít si pro Sack Norris, tak slára si na prasa. Měška uvlak. Sack Norris jednou? Nezajímavá. Dobré, není tu. Co? Zneskodnil bombu po výbuchu. Víš? Tom 3, John Nováčka. Josh. Tady. A kurva! Pán Polnaj, poršovaně na verejnosti. Prděr. Zasobná jazda v protismeru. Víš, hele, Sack Norris by tě dokázal vytahat za vlasy. Víš? Dokázat normálně ty vytahá za vlas. Co je? Usoruj. Adamček. Adamsek. Co je Adamsek? No nejsem Adamsek. Co? Mě zkázal zatázal asi. Nepobral. A ty práse zpros? Cože? Ty má srza ve voku. Co mám ve voku? Srza, jako srzičku voru. No to se stává, že jo. Hele, a věděl jsi, že seba Sack Norris normálně dokázal jako jediná kretér normálně dojel kulohový objezd a znakonec. Dojer. Píčo. Co je to? No on dobré, jako moc. Žu, dopr! Píčo, co ti je kurva fuc? A tenhle stream podporuju brutálním způsobem. A to je vidět, mají to před jménem. Co to veleš? Sekro, kurva! Co? To hodinky budu mít. Se k tomu přibývá asi. Se k tomu přibývá asi, že no, to na ten stream podporu. Ok. To Rejde vyprav, kurva. To Sack Norris zabrokovar. Já to prdám. Já se nemůžem odpoutat, co jsou to do prtere. No tak máš smůru, budu mluvit s herou domů, tak dobrý den. To nejde byla vypnout. Dobrý. Dobrý. Kurve. Vysky tady máte. Posrys. Já jsem viděl, že Sack Norris normálně zabouchnul otáci ve dveře. Dobrý, ne? Co udělal? Zabouchnul normálně dveře otáci vývíz do kora, tak on zabouch. Kurva drát. Dobrý, jde ves... Nemám vase tu. Hej, křepelko, máš hada, vole, spod. Je, ty se skreter, víť, já kurva! Vyšetřování, ten na chodník. Doprděl si jim. Aká koro? Koro. Pane! Tady máš koro, kluku. Jo. No, si se musíš opatrně, máš řidičák na koro.
Nakonec mi řidičák ne. Nějak, nebuď chytrej. A příště si zavírej dveře u kolo. Jak mám zavřít dveře u kolo? Haló? Sej, v té jsou srasy, víc dneska. Po, sedej, jdem do prder. Ale zvládli jsme to, no. Ten pán v tom bylo, mal vauči zbraň. Já nebyl. Zrcadlo, zrcadlo, řekni, kdo nejkrásnější na svět, že jo? Krotoč. Jo. Ne, ona řekla, že Sněhurka, ty drsticko, víš? Hezky pěkně. Hezky. Víš, co se stane, když spojíš kůň a jesek? Koně a ješka, no. No, víš, co se stane? Bude z něj... Tyrannosaurus. Já taky nevím, ale jezdit bych na tom nechcel. Vysky tady máte. Posrys. Já jsem viděl, že Chuck Norris normálně zabouchnul otáci ve dveře. Dobrý, ne? Co udělal? Zabouchnul normálně dveře otáci vývíz do kora, tak on zabouch. Kurva drát! Dobrý, jdeme s... Nemám vase tu! Hej křepelko, máš hada, vole, spoj. Je, ty se skreter, víť, já kurva! Vyšetřování, takový, když je ví. Stuj. Dobrý, minus dva porysajt. Jdeme. Patr, já tady cenu zaparkovat. Já už jsem chtěl vystoupit, krtery. No, musíš... Že? U nás v Hanoji jednou holsiska susala ziletka, víš? Ty vole. A normálně se smála cím dál tím víc. No. Prostě to, to jo. Siletku a smála se s tím dal tím víc. Cím dal tím víc. Nedal nikon. Poslouchej. Víš jak pyrotechnici ta jednotka víc? No. Tak víš jaký mají rádi bonbon? Nevím. Tik tak. Dobrý. Píče, tak to má hloubku. Jsi jdeme asi už, ne? Já jsem má i síska. Šestě jdeme, děkuji. To je dobrý, Cody. No. Cody, to se mi líbí. Poslouchej. Co se ti líbí? Posím. Ono zrobit. Ono zase zrobit. Opatrně, vole. Nevím, kurasi. Co je kurasi? Co je kurasi? No kurasi, jedlo. A můžeš, ty mluvíš ponosem, ono taj? Jo, mluvím. Jo, mluvím, pisa. Můžeš, njau, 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 Ne, já se narovnám. Já jsem si sváně dal tu kvůli tomu, jak jsem tam minul. Já co, Zerda, radio! Zajo! Jsi servise radio. Říkám, dneska... Dobrý! Dneska to je prostě jeden kus za druhý. To je radio, normálně vysíraska na pojeru nějaký krter tady. Tam hraje, vole, takhle se jedna, ne? Já se to držím. No, dobrý, se starou, no. Dobrý. Se nesmí plesat a hravo, nebo dostaneš flakarec. Horonku. Proč Bondina nedokáže napsat číslo 11?
protože neví, jakou jedničku má napsat první. A to ani já nevím zase. No. Víš? Hele, a viděl jsi, že Chuck Norris umí normálně grilovat porvoda? Poslouchej. No? Je to zlé a sprostě, já říkám, je to zlé a sprostě se to tváří. To se stý? Ne, Vietnamec na daňovém úřadu. No to je tak, no, já jsem down, já, to je moje saradoutka, tervore se, to není větný prý vůbec. Prder, aska, ne, au. Pitom se, a tam Rusy. Já odlasí. Já sirnej, bo silný chrap. Ohni. Dobrý, jus. Co sves, ty srasí. Kurva. Viděl jsi, až se rozchvádne popojen, abych já rozpěl huba. Asi napsal, ale ten. Teď vyleze. Už nor a spí. Hrasky dechá rozházeré všude po pokojisku. Tohle se mi zase překvala klávesnice. Doj! No, uraz jsme neříkat, jede masinka, víš? Uraz říkáme, je, tapka, riksa. Kouří se jíst, cvička. Co vy víte, co se stát, když se skřížit zžala a hřebí? Kdo ví? No ostnatej dera. Dobrý. Co tam dělají ty? Tak dobrý den, usadit. Já seknu, co jdu dělat. Vít, odteď poslouchat mě. Já mít otázka. Já jsem tady teď vás nový sejf. Vyhod nebo bublinka do vodováha. Chceš? Já se k vám zajdu podívat, jo? Bublinka. Dobrý. A mám stěrače do ponorka, ale to ty nemáš, víš? Ne, no. Ale no, máte třeba ty stěrače na brýle. Ne, to se nevyrábí, to moc složitý, no ne. No jo. Normálně stírá brýle směř. Normálně prodáváme všechno, kdyby si chtěl, máš motorka. My děláme dveře na motorka, víš? Ty sumět, já si ty. Vy chcete řídit? Dobře. Ale ne, že to budete kurvit auto. Já nekurvit, to se moje stará se kurvit a já sapit. Stará se kurvit, dobrý. Já sapit, já pověsit na palma, víš? A oni se zrali ptasi. A no, tak to mi nemusí. Ne? Ale ona dobrý jako maso. Dobrý. Jde opatrně. Já to se zrali, co se teď bude dít. No, to je. Co jde rád? A poskej! Ty vole, jak se vždy udržel? Drzej, poskej, zahákla noha tady vorám, poskej! Já, ten kreter, to děláš? Ach, kurňa. Fakt se skámos, fakt. Hrozný. Hrozný. Au, Boris. Au. Dobrý. Já se počkal chvilku. Já nesem jak garavidní. Pokud by to neukázal, víš co, ty se sraz, já ti na to se seru, ty kreter, furt, ke si posrat, furt debir, vole, zase, hačo, hačinka, ty malý, děláj. To si děláte trošku prdel, ne? Nederám, vás posít, jdi do prdel, podepíš, už jsem odevzdal. Jak ho spoutám. Dělej, kde jsem papír. Kdyby si ty někdo poskar, já odevzdal oznak a pistol, ne, aby mě tady každej poutat a všechno sebrat. Fakt kus banda kreter, fakt. Spohy, pozor. Jste uzelal.
Rozumím. No, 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 no,让我带走他，我都太可爱，阿毛唱的没爱哟。Sakai, Missy so sweet, nebo dobrý? Už věděl určitě. Boj se, moc se bojím. Musí a musí se obstakrý, snad si zasrárej. Je to tu pohodě. Tohle bude strašně situasní, víš? Zkusí dostat kurky všude lítat. Uschovaný! Dobrý, druhej mrtvej. Šerfa. Ještě. Dobrý, ještě to nebyl Láďa, vole. Zaspej dál. Pak ti dám. Dobrý. Smrdej! Pěkně uši, pěkně, pěkně, pěkně. Pěkně kucí. Dobré. A je pěšku, tak. Ach jo. Jsem úplně rozsrarej, víš, jsem tady podívej, aby někdo neposnal, že já policaj, víš, jsem policaj. Když se dá, ha, ha, kurva, do prděr. Mas ostrá schod, tady, dobrý. Jde kruk druhej. Tady nikdo nes... Do prdere, kurva! Prdere, hrozený, jsem kolena kasí! Semerma na saku, nazdar kurku, sau. Dobrý, máš pěkná sera, sau, dobrý. Sau, nechceš pumpiska na sanky, ne, dobrý. Oblast banky, další. Taky nechceš pumpiska, no ty se smrtlej, dobrý. Dobrý. Dobrý, sikovnej, držím. Fára, neskakejte, neskakejte. Jááá, posarka na sočaj, čaong. Co to auto netrefil, ty vole? No, to jste nezvládli, kusí? Přátelé, kamarádi, s politováním vám musíme oznámit, že váš milovaný syn, Lona Koši, právě momentálně spáchal brutální zavraždu.